Vítejte ve hře Team Fortress 2. Abych vám tu hru více přiblížil, je to od vývojářského studia Valve. A je to prostě taková střílečka, kde komunita vytváří své vlastní mapy. Je celkem zajímavá tahleta. Abych se vám přiznal, ani nevím, co jsem si dal. Hned jsem něco klikl. Tak mu tam teď napušem, jo, pum, o, tak mě jsem zabil. Jak jsem to říkal, ani nevím, kterou jsem si dal mapu. Celkem mimo teď. To hraju poprvé. A ne, sakra. Tyjo. Super muzika. No, koukám, že jsem zapl super mapu. Doufám, že se vám líbí stejně tak jako mě. Vypadá celkem skvěle, ne? Hodně barviček. Co? Vám se nelíbí? Líbí. Plum! Plum, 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 ne, plum, plum, plum. No tak se mi vysměj, no a za to, že to nemůžu, no. Vyměníme postavu. Takovou hravu. Dáme si pěně. Odpálíme, mám pousy. Takže jdem. Ty sype. Proč? No nic, takže jdeme dál, takže je to prostě taková střílečka. Dobrá hudba. Už ne zase. To je super, už smažíme tu věcičku. Takovou chybu člověk udělat v životě, tam nejdem. Jdeme sem, proskoumáme celou mapu. Když se s tím ta komunita dělá, tak ať to stojí za to, ne? Ať si všechno pořádně užijeme. Mario. Pak je nějaká hodně. To je tutovka, to je, co to, cože? Co, formule? Ty vole, ono to jede, ty krása, ono to jede. A jo, já s tím můžu jet. Zatáčím, co? Můžu zatáčet, nevím. O, ty krása, tak tutovka, pojď, jeď. Mám brokovnici. A ten nenajdu, nic ten dál, pojď, jeď, go, jeď, jo, už to otáčíme, a jo, jump, pojď, skoč, neskočilo to, jeden dál, pojď, tak to je boží tohleto, tak to jsem vybral zase jednou dobrou mapu, tak to je super, více než seranda. Teď to tam láduje. To je dymovka. Podpálím ti pousy. Cože? On je dorazil, nebo to byla ta věcička? Nevím, on to řídí samo. Podpálím vám pousy! Hořte! Jo, dva jsem dostal, jsem dobrý! Ach jo. A vždycky, když vám tu hru se snažím přiblížit, tak vždycky přestanu, protože mě unese okolní hra a mapa. Ale to nevadí, takže je to od vývojářského studia Valve. Je ke stažení zdarma na Steamu, je to free to play. Což je super, jelikož málo lidem se chce v dnešní době utrácet za předražené hry, i když za některé tituly to stojí. Ale tak to je teď vedlejší, sakra. Já se nemůžu hnout, ne. Já jsem se tam seknul, já, zabijte mě někdo, hej, musím na sebe nějak upozornit. Lidi, za mě, já nechci, aspoň já budu takový dobrák a daruju vám svůj život, tak vy byste se mohli expit. A teď tady nikdo není, teď tady, no to si děláte. Tak schválně si tam brokovnice, že má takový dostřel, bum. Tohle zvuk, jo, on má fakt střílí, já mám takový dostřel. To zní jako plán. Jo. Infantilní smích, je fakt infantilní. No nic. Hej, bráko. Jo, on kempí. No, myslím, že přesnost je úplně někde jinde, ale ty jo, ta vzduchovka se pohybuje. To je boží. A já se to odsaď nemůžu hnout, to fakt... Pohrabáčem dostaneš. Proč se nikdo nejde?
To je za trest. Jsem tady podpalovat. Podpalíme sami sebe, je to šlo. A nějaká věcička, co to je? Nehnu, jo. Myslím, že boj směrem sem. A to bych chtěl prozkoumat. To bych chtěl prozkoumat. Pojďte sem, už někdo krucina. Bože, já se z toho... Ne, dobrý, přežiju to. To je celý. O, modrá formule. Pojď, kámo, pojď, ty doufám, že mě dej zabít. Jeď, pojď, je. Ježiš, ne, tam on. Ne, dobrý, jsem v klidu, nemám z toho nervy vůbec. Tady nejsem lagli, v podstatě tady stojím sám, že jo, sám od sebe. Já jako, bože, pojďte si pro mě. Pytli. Jaký spy, prostě někdo tak akční. Kvá chudáku, hej, kámové, on je od nás. Ne, zase je to od nás. Pojďte mě někdo zabít, prosím vás. Ne, teď. Oh, bože, díky, díky, kámo, díky, oh, já tě miluju. Vysvoboditel, díky. Smrt byla pro ně vysvobození. Dobrý, tak jdeme dál. Nic se nemusel psát rychlou zprávu. Dohezu, dohezu, dohezu. Ne, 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 špatně, špatně, chyba, chyba, chyba. Ahoj, má co za své vulgarity, ale... Prostě to nějak nezvládnu. Nechám se unést emocemi. Co bych neměl dělat, co bych neměl dělat, ne. Ne, drž, švíjebo, jo, jako jsem zabil, to je skvělé. Jdem do toho znovu. Brokovnice. Stupa, se otevírá, neotevírá. Krásu, co to? Faja, faja, faja. To ti přijde draho, inženýre. Oni dokonce 60 FPS, tyjo. Já jsem to jakože nabral. Tak pojď ty frajere, pojď ty frajere. Šel no a zostal mi. Ale já jsem mu napomohl. Pak kdo je tady frajer, co? Co to bylo? A to je naše. Potřebuji jedno hilfe. Ej, pojď. Co si děláte ze mě? Jdem si zahrát Mária. Skákej. Proč nechceš mi skočit? Je pak za trest. O, dobrý, dostal nějaký sniper. Medic, ne, jsem medic, help. Co to je za divný, kej arabák? Nějaká střela mě škrtla. Jen se ukaž. Ne, tam nevez. Zas tak blbej nejsem. No, i když. Ne, nejsem. Moc velký frér. Obejde mu zezadu. Mr. Bean, tam je nějaký Mr. Bean. Kde Mr. Bean? A on je první Mr. Bean, první. Ej, tak to je fakt dobrá sranda. Mě nesnají, mě nesesnají. Takový frér. Just go. Nic. Kapitán Sandwich? Pé a dost, měníme postavu. Jdeme si zahrát. O, sakra, ne. Ne, kapitán Sandwich. Kde seš ty, pagány? Chyba. To z dlouho nehrál, umím s ovládání.
čat! A zrovna taky to s těma kliky hákama, to opět gašpráka, rusáka, araba, hrabáka, všechno možný dohromady. Si toho hybridního trola. Chci se uhybat? To je fucky. O, já ho trefil, já jsem ho trefil, dobrý, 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 dobrý. Ne, ne, nic to nevadí. Tolik se zase nestalo. Tak já jsem tak blbý nebo co? Takový utlumení. Jsem ani nepíp. Nevadí, jdem dál, hrej. Tak to by bylo, nelzem se mu vysmál. Jdem dál, jeď, pojď, Schumacher. Schumacher, jeď. Jeď, ve Schumacher. Rom, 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 rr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 
Cože? What the hell? Já nesi... Cože? Kde jsem nedostal? To jsem ho měl mít, jasně, já! Já jsem se tak nalagoval. Ne, takhle. Pojď, veš, macher. To nejde. Schumacher, ty káre, Schumacher. Zom. Má zamíří, no nevidí na mě. Dostal mě, kolik máš žilů, co ty frére? No nevadí. Já ti to spočítám. I přesto jsem propadl z matematiky, což je blbost, takže se dělá tíčku, ale to je jedno. Budem tomu všichni věřit, je to pravda. No nic, Schumacher! Tam to byl Alonso, až ta stará formule, ten Renault. Komody, dejte Schumacher, medic. Skákej mi na formuli. Kravka. Já jí to napálit. Já chci Milku, a ne tebe. Tamhle jsou nějaký zas... frajeros. Ani se také blbě míří, a já jdu domů. A to je naše. A to je celý. Oho. Čerpali jsme síly! Že? Jo, tady nahodil nožík. Cože, já jsem si zkazu skočil, já jsem dával mezerník, napiš to mezerník. Tak jo. Že? Já nechci nic náhodně. Co jsem si vzal? No, to je jedno. Ah, potřebuji medic! Potřebuji medic! Potřebuji medic! Já vám to spočítám. Trolololol. O, tam ještě jde. A no, jo, chyba, to se nemělo stát. To se nemělo stát. A to se nemělo stát už vůbec. Neslaším scouty. Ale jak musím ty vekře, jako jak normální screenshot time, ne, co? Scouty ve. Přežívají v divočině, Bear Grylls, ne, to znáte. O, cože, co, parkour? Čak se baví o scoutech, ne, jdu parkour, jo, teď. Skákej, to je dobrý. Já si je tady takticky obejdu. Hadu din hapu! Viděl jsi to v tom chatu? Arabáka, vyšitej. Zrazu, mi se nepočítal. Kapitán Sandwich.
sežeru tě. Jo, taky tě mám rád. Já tady jenom gun. Jo, jasně, a jemu to přidejte. Jasně, on mě zabil, určitě. To, že jen to tam do mě sprejuje 3 dny, ty jako tak co. What the fuck? Samí cizinci, samí turisti. Už mi to si k jídlu nedá, sandwich. Jo, XXX, jasně, taky tě. Narok, Nikolaj, blablabla, vykřičníky, vojtečky, závorky. Zde mi neumí psát písmena. Asi jsem zase k Altgr. Jednoho dne ti to spočítáme. Ty špeku. Co to je za lidi tam? Yes, I got it. Ne, špek. Kdo špek, nebo co? Co to bylo? Zase, já tě, určitě jsi smatý, kámo. Určitě. Ty inženýre, nechci si, že když máš titul, že budeš cajk. Mě spíš dopláče, ale to je to. No nic, kolik je hodin? Bude 1 hodina? 1 hodina večer samozřejmě, ne, dělám si srandu, 1 hodina ráno. Dneska jsem byl na olympiádě z českého jazyka, takže jsem doma dřív. A tudíž jsem točil, já jsem náhodou točit i s komentářem. Do hajzlu, ne, že teď bych se čekal, že budu velice spisovný, že budu mluvit slušně, nebudu používat dej, nej, a mladej, a starej. Ale opak je pravdou, jako slušný být můžu, ale bohužel během hraní to jaksi neovládám úplně. Takže já, no, to je zlej. Teď se mnou vlastně jsem tady. To je pak mimo. Tě potro... On nepotrolil, ty mě vytrolíš, no. To je cerk. Není postavu, abych vám ještě na ukázku ukázal někoho. Tady zní kopán, tohle. To ne. O, to je hupa. Bych byl... Tam nakropím! Jsiš? Tě posujím. To jsi přehnal, kamaráde. Kolik jich tam do mě štvá, jo. A dostá to. To by naštvalo. Já vám to tam posolím. Pošani. Ukažte své spodní prádlo. Srábci. Srábku. No, nemachli, ještě dostal. Aha, skoro mrtvý. No, on se stejně hýl. Vždyť si zuby, jo, prosím. Potom se usmívej do kamery. O! Tady něco bouchlo. Ne, nenadávám, já jsem si třeba okej, k tomu říkal jsem fakt. Protože fakt jsem mrtvej. Že bych říkal fuck jo, tak vás ani zablbý nápad, prosím vás. Takový slova já vůbec neříkám, že ano. Že ano, žeriku. A disco, a pojď, a jedem. A kozáčka, ty frajere z Teasley. Hm.
Teď uhořím tady. No nevadí, pohořel jsem jak Jan. Fail. Oh, dramatická hudba. Je pokropím. Hohoho, jak se smějou oni. Já ho dostal, bang, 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 bang. Jo, jo, jo. Krop to tam, krop to tam, krop to tam. Hudba, to je styl. Má. Traj. To jede, to žije. To je prostě retro. Takový šajse grande techno, a la German. Oni si náboje a do petky. Mlnýk. On to říká, kdyby zvracel ke Kazárově. Ta hudba se tam hodí. ale ne, já jsem hrát, já hráli pro mě, ne, protože. Francie. A dohajdu. A medic, a jsem. Jo, vysměj se mi, co, když tam máš dvě ženský tady tě oživujou a healujou a koukají na bebíčka a všechno možný. Oh, tady ho někdo podrtil. Oh, nauč se mluvit. Ano, já tebe taky. A jdem, a znova. A všichni hlavou dopředu. A jdem, a techno, a všichni máme rádi. A jo, a ruce do vzduchu, a slavíme, a všichni, a máme to rádi, a mír všem, a lásku všem. A je to cajk. Jsou u sebe, trapácí, jo. Je posolím. Jo, jasně, vysměj se mi. Na dálku asi s vrtačákem neuspěju, že ano. Bohužel blíž k vám nepůjdu. Jsem moc tlustý, já bych chodil. Hehehe. Trapko. To jsi neměl dělat. Teď nevím, kde seš, a je to fail. Je to tlačí formule, ne, Schumacher mě zajde. Ne, to byl Alonso. Nebo Red Bull, nebo cokoliv jiného. Prostě nejde černé. Tak co, pojďme trtili ho? Jo, ten cápek tady podrtil. Pojďme, hoši! Síla tlustých! Mám tě zastřelit o trochu rýl, řekl jsem síla tlustých. Já jsem vydržel o něco víc. Špekoune, ty špekoune! Je skropím! Je skropím tvý mediky! Yes, ale jednoho jsem dostal. Uspěch jak bejk. A to je cajk. A to je cajk a to je asi z dnešního dílu videa pořadu minuty, hodiny, sekundy, dne. Měsíc říkat nebudu a taky ne, počkej, blbost. Ty sniper. Jak jsem řekl, to je asi vše. Víc vám ne. Neukážu. Omlouvám se své emocivní výlevy. Doufám, že vám líbil výběr této mapy, výběr postav. Mé nevybrané chování a řeč. Si dělat! A tak dále. Se vám asi nelíbila, pokud se vám to líbilo, tak máte dokumentů. Pokud byste, radši bych mluvil slušně, mluvil bych spisovně, mluvil bych jako učitelka na češtinu, jako pan ředitel. No, jako učitelka na češtinu. Pokud máte rádi spisovnou matematiku, máte rádi slušné lidi, vychované lidi. Já jsem vychovaný slušný, ale prostě když hraješ, tak... Jo, dostal, yes. To zní jako... Jako sniper, ne jako plán. No lidi, když se všechno líbilo, tak napište. Lajkujte, komentujte, přidávejte, odbírejte. Zkrátka dělejte všechno pro to, abych měl chuť a sílu točit dál nové a nové videa. A všechno znáte, prostě
jako to děláte ostatní, že jo, lajky, komenty, odběry, nadávky, vulgarity. Až naposled si dáme German Techno. A všichni jedem! A ruce do vzduchu. Hop, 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 hop. A jedem, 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 jedem. Pojď, tady to bude, nechcem všichni, pojď, jeď, jeď. Nechcem techno, a ne Mária. Jo, to je pono, jeď, kámo, pojď, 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 tancujem, tancujem, jo, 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 jo. Pojď, pojď, bum, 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 jo, pojď, pojďte. Vidíte, to je hrozený rapper, vidíte ty ruce? Hm, hm, co? Pojď a wrestling, kámo. Tak. A to je vše, děkuji za pozornost. Jsem již řekl předtím. Čekám na vaše reakce na toto video. Za to jde alarm, alarm, alarm. No nic, takže toto ukončíme. Teď jenom nosovím ty frajery. To je hair good! Určitě. To byl fail, já jsem že nějak prostě, já jsem měl mít prsty úplně jinak, já jsem očkaný. No nic, s tím to nebudem řešit. Končím toto video. Čekám na vaše reakce, kladné či záporné. Doufám, že jste byli spokojeni, aspoň trošku. Víte, jsou to moje první videa. I protože jich tam mám plno. Tak myslím, mé první komentované videa, tak snad se vám to líbilo. A tím končím. Tyjo, se to dá dostřelit. Tak to je fakt bombastický. Jo, a to je vše. Takže čau.